jste přišli na dnešní vánoční lednění show. Jsme rádi, že jste dorazili. Vítejte, mějte krásné odpoledne a užijte si dnešní sportovní zážitek, kterého se vám nedostane každý den. Jako první si dovolím pozvat ty, kteří se postarali o to, že se tady vůbec dnes můžeme sejít. Mezi nejpodstatnější osobnosti dnešního odpoledne patří paní magistra Monika Školničková. Dále pan Jiří Bělohradský, musím říct starší, aby to bylo kompletní. Nebo už starší. Ředitelé příspěvkové organizace sportovišť města, já to budu řeknu úplně kompletně, pana Michal Kapráč. Správa městských sportovišť, takhle je to správně. Prosím vás, zkratka SMS, nebo Marianka, neznamená, že posíláte SMS-ku mobilem. Je to jinak, za touto zkratkou se zbývá právě pan Kapráč, kde vám posledně všechno vysvětlí. Ještě vám ukážu jednoho kluče, než tyto tři dostanou slovo, a to je fotograf David Kruc. Davide, jestli bys mohl. Tady na to může se podívejte, teď toho ukážu. Když tak pojďte na to, prostě. Tak, pojďte na to, tak. Tohle je fotograf, který se dnes bude snažit zvětšit vaše děti. To znamená, že budete mít na ledové naše svoje děti, kamarády a tak dále. Chtěli byste mít památku, tak se posléze můžete na Davida Kruce obrátit až po skončení tohoto programu a buď si rovnou předpokládám, že si zakoupit nebo dostanete fotografie. Případně pokud by vám čas nevyhovoval dnes po skončení programu, pak se můžete s Davidem spojit a navštívit jeho ateliér a fotky si vyzvednout později. Tak, teď jsou dostane paní magistra, protože vás tady může uvítat jako osoba nejpovolenější. Chtěl bych vám pochádat, aby se vám to líbilo. A
těma výsledky povedla. Kde máte Bruslá? Já se nám jenom právě. Tak, je to řekl zase správně, správa městských sportovišť, složitější a zastavení může být. Ředitel a Michal Kabrač, samozřejmě organizace, která se stará o rozvoj sportu v Mariánských lázních, i vás tady vítám dneska odpoledne a na úvod krátké slovo pro vás. Thank you.
Thank you.
netrpí nedostatkem talentu a zjevně i píle a odvedené práce. Na to, jak se povedlo brněnské snažení, v případě Valentinky Slabové se podíváte právě teď.
přištěpení v nějaké programy a závodní volné jízdy. To znamená, že v našem programu postupujeme dál. Přichází v současné době dívka, která obsazuje nebo drží čtvrté místo celorepublikového žebříčku, deváté místo českého poháru, sedmé místo na mistrovství České republiky, druhé místo v lokáce na Hradecké Králové, páté místo v lokáce na Plzně, sedmé místo v lokáce na Praha, šesté místo v lokáce na Orlová. Tato neuvěřitelná dáma se jmenuje Vanessa Štěpanová. Thank you.
třikrát závodní mobilní jízda v kategorii šačky. Současné době držíte vrchol místa se ostatní šačičkou. Elisabeta Kořínková! Sportovního centra Mládeže
Thank you.
Vítěz českého poháru, 50 násobný vítěz velký.
kontrolovat na zimní stavinu v Mariánských Lázní a v Ústavu teď uvidíte, že může být někdy i čest pro let vlastně v takovou ulici. Sportovní ulice, které můžete už tento čtvrtek 18. prosince držet palce na mistrovství České republiky seniorů v Budapešti, kam jedna z vás jsou odjíždějí, příští právě teď.